Vážené dámy, vážení pánové, zahajuji čtvrté zasedání. Je to zasedání zastupitelstva města Jesenice a je přítomno nadpoloviční většina všech zastupitelů. Vidím, že je přítomný, jsou všichni 21 zastupitelů. Tímto zastupitelstvo je usnášení schopné. Zastupitelstvo bylo řádně svoláno, bylo zveřejněno na úřední desce více než 7 dnů a pozvánky jste dostali do svých e-mailových schránek a zároveň i fyzicky do vašich poštovních schránek. Toto zastupitelstvo bylo svoláno na základě žádosti zastupitele pana Radka Janeby, který jménem zastupitelů, dalších 9 zastupitelů, požádal o svolání mimořádného zasedání zastupitelstva. Já jenom k tomuto, k té žádosti sdělím, že byla podepsána pouze jedním zastupitelem, a to panem Janebou, nebyla podepsána všemi zastupiteli. Přesto jsme nechtěli z formálních důvodů hledat cesty, jak nesvolávat zastupitelstvo, a zastupitelstvo bylo svoláno řádně, tak jak zákon říká, to znamená do 21 dnů od data přijetí žádosti, podepsané minimálně třetinou všech zastupitelů. Čili bylo svoláno, ten termín byl 13.6. a koná se zastupitelstvo 6.6. Jenom bych chtěl poprosit pro případné do budoucna, aby takovéto žádosti byly podepsány vlastní rukou všech zastupitelů s vlastnoručním podpisem. Omlouvám se, nikoli všech zastupitelů, ale minimálně 7 zastupitelů. Tak, to jenom z těch formálních hledisek. Jinak pro dnešní den si dovolím ještě na začátku určit zapisovatele z dnešního zasedání. Dovolím si určit paní Lucí Předbílovou, vedoucí odboru vnitřních věcí, a zároveň ověřovatele zápisu, a to paní Zdenku Paškovou a z druhé strany například pana Růžičku. Dobře, takže pokud s tím souhlasí, tak jsme určili zapisovatele a přejdeme a zároveň i ověřovatele. Zároveň upozorňuji, že je z dnešního zasedání pořizován videozáznam, tak jen aby jsme s tímto byli srozuměni. My jsme dostali i návrh programu. Na program bylo navrženo projednání veřejných výroků pana Martina Langa, člena Rady města, a jeho odvolání z Rady města Jesenice. Byl nám doručen i návrh usnesení s tím, tomu se dostaneme asi následně u tohoto bodu. Dále na pozvánce na zastupitelstvo byl navržen ještě druhý bod programu, a to informace a vůbec další postup ve veřejné zakázce na zhotovitele na základní školy ve Zdiměřicích. Další návrhy programu jsme neobdrželi, čili pokud někdo má další návrh, než je tady promítnut na plátně, samozřejmě budou nejprve dát prostor občanům pro jejich dotazy mimo projednávaných bodů, a potom tedy 2 řádné body, tak jak bylo uvedeno na pozvánce, a následně bude následovat diskuze. Tak jestli má někdo z řad zastupitelů návrh na doplnění ještě programu dnešního zasedání? Ano? Dobrý den, já bych jenom, Radka Variková, já bych k tomu jenom úplně k tomu úvodu, jo, že teda podpisy. Starosta je povinen svolat zasedání zastupitelstva obce, požádá-li o to alespoň 1/3 členů zastupitelstva obce. Tím, že pan Janeba a všichni byli podepsaní vlastní rukou, byla splněna zákonná podmínka. Zákon nehovoří o tom, že to musí být podepsáno vlastní rukou. A touto optikou nahlížet je na však na další sdělení. Děkuji. Tak já děkuji za příspěvek. Tak jestli někdo něco k programu?
Jestliže nemá, tak pojďme odhlasovat dnešní program dnešního zasedání. Kdo je pro program, tak to, jak je navržen, jak je promítnut na plátně. Dobře, děkuji, čili návrh byl přijat a tímto jsme schválili program dnešního zasedání. Přejdeme k bodu číslo 3 a tím jsou dotazy občanů mimo projednávaných bodů. Takže jestliže má někdo nějaký dotaz, tak já poprosím případně o předání mikrofonu a sdělení dotazů. Dobrý den, pane starosto, dobrý den, vážení zastupitelé. Jmenuji se Igor Šoš, bydlím v ulici v Lukách, což je naproti železářství Myslivec, je to lokalita víceméně za rybníkem. Bydlím v Jesenici 18 let a můj dotaz bude směřovat do sportovišť, jak budoucích, tak současných a v minulosti, protože žádné nebyly, tak o tom asi nemá smysl se moc bavit. Mluvím o té lokalitě, kde bydlím. Já, co se týká tohoto tématu, tak já musím říct, že celou dobu, co v Jesenici žiji, tak v té lokalitě nebylo vůbec nic. Až před několika málo lety se u rybníka objevil basketbalový koš, objevily se tam malé branky a na moji prosbu někdy před 3-4 lety bývalá paní starostka Vladíková nechala zpřístupnit u základní školy hřiště. Myslím si, že tyto základní nějaké prvky do toho veřejného prostoru patří. Lidé si na to začali pomalu zvykat, tatínkové s malýma dětma, já se svými syny a tak dál, protože to byly jediné tři záchytné body, kam můžete v této lokalitě, nebo kam jste mohli v této lokalitě jít s balónem. V současnosti, respektive minulý rok touhle dobou, branky zmizly, protože se tam rekonstruovala nějaká odpadní jímka betonová, takže místo těch branek je teď jedna velká nevzhledná hromada hlíny. Basketbalový koš najednou zmizel bez jakéhokoliv upozornění, všiml jsem si tedy, jestli bylo něco v kurýru nebo dopředu někde vyvěšeno, ale basketbalový koš zmizel a v prosincovém, myslím, že v prosincovém nebo lednovém kurýru jsem se dočetl, že se zavírá i hřiště u základní školy. Z mého pohledu je to, chápu některé důvody, ale z mého pohledu to je neakceptovatelné, protože základní škola byla postavena také z veřejných peněz, byl tam dohodnutý nějaký režim, myslím si, že tam žádný nepořádek, ani nějaké velké excesy nebyly. Osobně pokaždé, říkal jsem to v pondělí panu starostovi na osobním jednání, že pokaždé, když jsem tam chodil, a byl jsem tam poměrně často se svými syny a známými, tak jsem, když se tam něco vyskytlo, nějaká válící se petka a podobně, jak jsem to sebral, bylo po nepořádku. Jediný problém, který jsem tam reflektoval nebo viděl, zaznamenal, tak byl soused naproti ve Vilce, který i na děti, mě osobně a tak dál, tak posílal městskou policii, což některými z těch dětí i celkem nepříjemně otřáslo. Takže můj dotaz je, protože já samozřejmě vím, že se plánuje na příští rok asi stavba, nebo zatím je to teda asi v plánech a v úlohách velkého sportoviště, což bude určitě super, ale nějaká decentralizace určitě by se hodila také, takže na tento rok bohužel to nevypadá úplně dobře a sem směřuje můj dotaz, co v letošním roce budu moci s dětmi dělat, kam s nimi budu moct v té lokalitě, bez toho, aniž bych musel vzít auto a někam je odvést, tak kam s tím balonem s ním mohu jít. Proč tam není ten basketbalový koš, nebo nebyl přesunut jinam, proč tam nejsou branky a proč musí být definitivně i přes léto, kdy je škola zavřená a žádný hluk tam není, tak proč tam nebude nastaven nějaký režim. Děkuji moc. Já děkuji za dotaz, já na to asi odpovím. Tak, co vím, tak branky byly zrušeny, tak jak jste říkal, během stavby přečerpávací stanice odpadních vod. A zatím bohužel bez náhrady, nebylo s nimi počítáno ani v revitalizaci parku Pančák. My jsme, ten koš basketbalový byl zrušen bez náhrady, nevím proč, nemám k tomu ty informace. Nicméně my, když jsme vzali vlastně projekt Pančák, revitalizace parku Pančák, tak jsme zjistili, že vlastně tam těch prvků a toho vyžití pro ty děti není
zase tolik, jako by si ta lokalita zasloužila, a proto například malé přírodní fotbalové hřiště s brankami jsme tam doplnili do projektové dokumentace, doplnili jsme tam další nějaké prvky tak, aby byly vhodné především pro ty náctileté. A v tuto chvíli jsme vlastně před dopracováním finální projektové dokumentace. Zároveň jsme spojili dvě etapy, konzultovali tento projekt na agentuře ochrany přírody a krajiny, tak abychom mohli podat žádost o dotaci. To jsme absolvovali předevčírem. Včera jsem absolvoval jednání s panem ředitelem povodí Vltavy, což je vlastně vlastník vůbec našeho rybníku Pančák. Jednali jsme o nějakém odbahnění a dalších věcech. To vše je v tuto chvíli v přípravě a chystá se. Musíme postupovat tak, abychom něco nevybudovali a následně to zase nerozbourali, takže tak, aby to dávalo nějakou logiku. Takže předpokládáme, že na podzim tohoto roku se bude realizovat první a druhá etapa parku Pančák, kde vznikne teda od léta nebo od jara příštího roku možnost hraní fotbalu a dalších prvků, trampolíny a tak dále, i pro ty starší děti, které tam původně nebyly. No a co se týče sportovního vyžití u školy, hřiště u školy. My jsme v době, kdy někdy na konci listopadu probíhalo stavební řízení na doplnění herních prvků, nebo respektive doplnění běžecké dráhy, vrhačské výseče a dalších doskočiště a dalších prvků pro rozšíření nebo pro plnohodnotnou výuku tělesné výchovy. A požadavkem těch účastníků řízení, to znamená nejbližších sousedů, bylo, aby hřiště bylo nepřístupné po vyučování. My jsme jim přislíbili, že uděláme maximum pro to, aby ten provoz hřiště byl využíván veřejností co nejefektivněji a v co nejomezenějším módu. Takže to držíme. V tuto chvíli, protože tam proběhne stavba, bude zahájena 28. června a bude ukončena 20. srpna, tak v té době tam samozřejmě nemůže být otevřeno veřejnosti. Ten areál bude uzavřený už jenom z těch důvodů stavebních. Následně tady veřejně slibuji, že budu jednat s těmi nejbližšími sousedy tak, abychom mohli využívat ale nějakým omezeným způsobem, to znamená třeba 2 hodiny denně, aby veřejnost měla k dispozici toto hřiště, aby jsme našli vhodný kompromis jak těch nejbližších sousedů, tak zájmu té veřejnosti. A to do doby, než bude plnohodnotná náhrada pro to sportování a pro to vlastně připravujeme sportovní areál centrální, sportovně rekreační areál. V tuto chvíli na příští zasedání zastupitelstva máme připravený návrh na odkup dalších pozemků, tak aby se to celé nebylo nahutněno na jednom místě, ale aby to bylo opravdu plnilo i tu rekreační funkci, sportovně rekreační funkci, takže za Ferink léčiva zase pokračujeme v projektování sportovního areálu. Zde vidím, že bychom mohli v roce 2021 mít první nějakou fázi. Bude to rozfázované tak, aby to neomezilo financování městem, případně dotačními tituly. Máme připravené dotační tituly, které bychom na to chtěli čerpat, ať už by to byl dotační titul z MŠMT, který vlastně pravidelně je vypisován na 2x ročně. Tak to jenom asi k tomu, že se na tom pracuje, má to nějaký sled a nějaké důvody, proč je tomu tak momentálně. Tak další dotaz. Pavel Luděk, jsem člen sportovní komise. Chtěl jsem se optat, jestli rada rozhodla o otevření hřiště školního a jirčanského. O tom školním jsem se dozvěděl, co jirčanské hřiště bude otevřeno celé denně. Ano, už tomu tak je. Už tomu tak je, děkuju. Jenom k tomu plánu rozšíření toho školního hřiště zajímalo by mě, kteří vlastníci okolní se jako zvětšují, že je tam jenom ten jeden. Já se omlouvám, určitě si myslím, že není správné, abychom tady jmenovali konkrétní jména. Samozřejmě těch
vlastníků okolo je více než jeden. Já jsem u toho stavebního řízení nebyl, byl tam můj kolega, pan místostarosta, takže ten potvrdí, kolik vlastně těch účastníků řízení tam tento požadavek vznesl. Myslím, že jich bylo 13. 13. Takže jako já, chápejme ten samozřejmě jejich diskomfort, já ho docela chápu, že bydlet u školy, kde je celodenní provoz, poměrně hodně vysokého počtu dětí, je tam dopolední provoz, odpolední, večerní, pak družina do 5 hodin a pak ještě teda míčové hry, tak samozřejmě oni tímto trpí a i o víkendu. Takže najít kompromis. Já neříkám, že chceme tlačit to, že natvrdo prostě tam bude otevřeno, ale myslím si, že najdeme kompromis, najdeme i možná způsob nějakého kustoda, který by dohlížel na dodržování pořádku, protože na to se stěžovala paní ředitelka školy, že jim vznikají náklady s tímto a tak dále, ohledně zodpovědnosti. To všechno nastavíme a myslím si, že se nám podaří ten kompromis dojednat. Dobře, ale byl jsem tady dlouholetá předsedou přestupkové komise, řešil jsem spoustu sousedských vztahů, ale nikdy jsem nežil stížnost na to, že by z dětského hřiště někoho rušil ten hluk. Jo, je to prostě, pro mě je to absurdní. Jo, ten pán tam má vysoký tujen, já myslím, že mu to moc vadit nemůže. Když mu to vadí, tak jde na stranu starou baráku. Je to neskutečný, co se tady děje. Ty děti se nám poflakujou, my potřebujeme tady hřiště. V Jesenici tady není žádné druhé hřiště, postavme rychle na Mladíkově to samé hřiště jako i Věrčany. Ať ty děti se mají kde sportovat a kde se scházet. Souhlasím, pracujeme na tom. Tak další dotaz, prosím. Máme schválený program, tak budeme postupovat podle schváleného programu. Takže jestli ještě další dotaz někoho z pléna. Dobrý večer, já se teda omlouvám, že se zdržela, ale jmenuje Kocourek Tomáš. Podal se, já nevím, jak se to myslí. A já jsem chtěl, já si myslím, že se mi stal takový příběh, že by občani měli být obeznámeni, že se to stát kontrolit jinému. A to sice 28. března, když jsem projížděl Měřicema, tak došlo, tam probíhalo kácení stromů. Přičemž mě porazili za jízdy strom přímo na auto, jel jsem se synem, s přítelem. Přesně tak, kde je teďka ta překládka, tak na těch místech to bylo 28. března čtvrtek. Nikomu se teda zázrakem nic nestalo, ale s váma jsem o tom mluvil, kontaktoval jsem vás a byla tam na tabule, kde tam dělá překládku první SČV. Tak náhodou kolem měla obecní policie, takže jsem na ně okamžitě mávnul, ty přivolali další policie, sepsali protokol a v podstatě mi řekli, že to je běžná věc, ať se obrátit v pondělí na obec, že neuhradí školu. Na obci se k tomu vůbec neměli, ještě teda podotíkám, že ty pánové, co kázali strop, tak z místa činu teda utekli s motorovou pilou. Policii jsem hned řekl, že tam těsně v místnosti je kamerový systém. Tak ukázal jsem policii přesně, kde mají auto, kam je volíže, kam utíkali a ty mě ubezpečili, že to je v pohodě, že mají perfektní kamerový systém, že vodní dodávce vědí. Potom jsem se obrátil na vás, jak to chcete řešit, že si tam dáte jasný oznámení, to jste mi řekl, že je naprosto zbytečný, ať si podám oficiální žádost, ať si dám auto do servisu, že mi to proplatíte. Bohužel jsem nevěděl, že když se teče 7 dní, tak se musí automaticky smazat záznam z kamerového systému. A v posledním dne, když jsem se tak zhruba po 10 dnech pozval, jak věc pokročila, tak už všichni otočili o 360 stupňů. Na žádost mi vůbec nikdo neodpověděl. Proplatit škodu asi teda taky nikdo nechce. Já se na vás obracím jako na zadavatele této zakázky. A vůbec, jak je to možný, že se něco takového stane. Ještě podotýkám, že v pondělí, když jsem byl do práce, ty stejní lidé tam pracovali, takže jsem měl na policii obecní, upozornil jsem je na to. A ty mi řekli, že už tam byli, že je vyslechli,
že sice teda ve čtvrtek ke kácení došlo, ale že oni to nebyli a tím je věc vyřízená. Takže by mě zajímalo, jak jste se tím zabývali, jste říkali, že zjistíte všechny podrobnosti a proč hájíte zájmy první SČV před zájmy občanů, to bych se chtěl taky zeptat. Děkuji. Já určitě nehájím zájmy první SČV před zájmy občanů, tak to je první věc, která určitě trošku koliduje. Já jsem neprodleně vyzval pana vedoucího městské policie, protože to je, tak se k tomu případně může i vyjádřit, k tomu, aby prověřili kamerové záznamy. Takže není to tak, že byla lhůta 7 dnů a byly záznamy přemazány, kde je pravidelná smyčka, to je pravda, ale byly prověřeno a bohužel na těch záznamech, z těch záznamů nebylo nic zjistitelné. Takže podle úředního záznamu z těch kamerových, z kamer tam v tom místě, které jsou podle vyjádření městské policie daleko od toho místa, kde k tomu mělo dojít, tak nebylo zjistitelné de facto nic, natož něco prokazatelného, zná jaké osoby to zrovna byly a které tam prováděly. Podle našich záznamů, tak jak bylo předáno staveniště, tak tam toho 28. března neměl nikdo za nás nic konat. Takže my jsme vyzvali první SČV, aby se k tomu vyjádřila, a oni nám sdělili, že jejich pracovníci to nebyli. Takže my v tuto chvíli jsme teď v takovém, jakoby, já bych vám strašně rád pomohl a když najdeme nějakou cestu jak, tak budu rád, ale v tuto chvíli z naší strany my vlastně nevíme, jak my jsme vám způsobili tu škodu. Nikdo z našich zaměstnanců ji nezpůsobil, nikdo z nás jako z města tu škodu nezpůsobil, ale vám vznikla, že tam někdo pokácel nějaký strom nebo kus křoví, vám to poškrábalo. Že pokud se zjistí z kamerových záznamů... Já tomu opravdu také nerozumím, nicméně to, že možná někdo dostal echo, tady se bude kácet, tak od první SČV, ještě si tam prostě nařezat dřevo, k tomu mohlo dojít. Já opravdu nevím tohle, to já nemůžu prošetřovat. Já opravdu v tomto případě je to nepříjemné, mně je to naprosto jasné, ale nemám žádný důkaz k tomu, abych vlastně řekl, ano, vznikla vám škoda vzhledem k tomu, že někdo z obce nebo z města udělal nějakou škodu. Kdyby tomu tak bylo, tak my jsme jako město pojištěné a není problém, vůbec žádný problém tu škodu uhradit. Taky tak činíme, když někomu například kámen rozbije okno nebo něco podobného, když se seká tráva, to se běžně stává, tak tu škodu nahrazujeme nebo nahrazuje pojišťovna samozřejmě. Ale v tomto případě, pokud nemáme žádný důkaz a my vlastně říkáme, že my jako město jsme tu škodu nezpůsobili, tak my nemáme vlastně žádný titul do základy, kterého bys má tu škodu mohli uhradit. Ano, určitě. Děkuju, velmi krátce. Jenom jestli máte nějaký svědecký výpovědi, jestli byl někdo s váma, jestli existuje tenhle záznam, to se většinou bralo na obci jako důkaz, když jsme řešili pojistné události na Klocaně v případě nějakých
problémů s chodníkem a tak dále. A potom, pokud se to vztahuje teda ke stavební činnosti, dá se předpokládat stavební činnost kolem školy, musí existovat stavební deník, kterým by mělo být zapsáno, kdo, co, kdy a kde dělal. Tudíž bych doporučovala, aby policie prošetřila tohleto záležitost a abyste podal to oznámení. Jo, ale nechci zdržovat. To, že by tam byla první SČV tam konala, z jejich prohlášení také nevyplývá, že by tam oni nějaké práce prováděli. My nemáme na kamerách, nebylo tato vůbec nehoda zaznamenána, nebo nebyla identifikována, nebyla rozpoznatelná, tak dle vyjádření městské policie, tak my vlastně nemáme v tuto chvíli k tomu žádný podklad. Já budu rád, když najdeme jakoukoliv cestu, jak to vyřešit. Dobrý den, jak jste zjistil, tak to tady asi nevyřešíme. Já bych byla ráda, abychom opravdu přešli k tomu, kvůli čemu bylo zvoláno mimořádné zasedání zastupitelstva. To mělo být zvoláno hlavně k jednomu bodu. Já bych byla ráda, abychom přišli k němu. A možná na základě projednání toho bodu zjistíte vůbec celý morální kredit stávajícího vedení města. A pak zjistíte, jestli se vůbec toho někdy dostanete nebo ne. Takže já bych v tuto chvíli byla opravdu velmi ráda, abychom přešli k tomu, kvůli čemu 1/3 zastupitelů více než 1/3 žádala svolání zasedání zastupitelstva. Děkuji. Tak přesto, to je váš názor, paní Vladiková, nicméně zastupitelstvo 21 hlasy si odhlasovali program, čili já se podržím tohoto programu a na programu je dotazy občanů. Další dotaz, jestli ještě je? Pokud není žádný další dotaz mimo projednávaných bodů, tak přejdeme k dalšímu bodu našeho programu a tím je návrh právě 10 zastupitelů a to jejich návrh usnesení zní, že zastupitelstvo města Jesenice odsuzuje a distancuje se od veřejných výroků pana Martina Langa vůči prezidentovi České republiky Milošovi Zemanovi. A za druhé odvolává pana Martina Langa z rady města Jesenice. Tak, já k tomu na úvod řeknu, že my jakožto zastupitelstvo bychom se právě primárně měli zabývat těmito otázkami, které tady evidentně občany trápí. Neměli bychom asi řešit horu olivovou, neměli bychom řešit církevní restituce, neměli bychom asi řešit ani nedostatek vody v Izraeli. Měli bychom řešit nedostatek vody ve Zdivěřicích. Takže pro mě osobně to, co pan Lang napsal na svém soukromém facebookovém profilu, nevyjadřuje to určitě žádné názory zastupitelstva, netýká se to zastupitelstva ani rady města, tak si myslím, že to nepatří na program vůbec zastupitelstva. Nicméně, protože bylo požádáno, tak jsme tady předložili. Já bych v tuto chvíli, protože se to týká především pana zastupitele Langa, tak bych mu teď předal slovo, aby se k tomuto nějakým způsobem vyjádřil. Halo. Dobrý den, zdravím vás všechny. Chtěl jsem říci vám všem, že můj soukromý profil na Facebooku je ryze a jen můj.
můj soukromý profil. Není nijak svázán s tímto městem, není nijak svázán s zastupitelstvem ani s radou města. A neřeším na něm problémy města. Jsem pouze já sám odpovědný za to, ať tak či tak, co na ten svůj Facebook napíšu. Já jsem na něm napsal své vyjádření, bylo jich tam více článků. A jeden asi, na který vy narážíte, byl napsán tak, aby vyprovokoval diskuzi, a to k diskuzi k závažnému tématu. Použil jsem nadsázky, možná pro někoho hodně drsné nadsázky. Pokud to někoho pohoršilo, tak se mu za to omlouvám. Nicméně, ten příspěvek tam byl zhruba měsíc a já jsem čekal, v zásadě jsem zapomněl už vůbec na to, že tam je. Následně se stalo, že v předvolebním boji kdosi účelově tento můj ryze soukromý příspěvek spojil s tímto městem, začal obesílat všechna média, všechny servery s tímto příspěvkem a začal ho spojovat účelově se zastupitelstvem a s radními, s kterými vůbec neměl co dočinit. Já se tímto omlouvám všem zastupitelům a všem radním a nakonec i občanům města, s kterými to bylo takto účelově spojeno, protože to je pravda, jsem je domyslel, že by někdo mohl být takto zjištní a takto účelově to spojit. A to mě mrzí. Celá věc vůbec nesouvisí s městem, souvisí s mými názory politickými, s mými politickými názory jako člena Občanské demokratické strany. Voliči volili, není bývalý člen a určitě stanoví. Já poprosím o klid v sále, děkuji. Nejsem bývalým členem, je to opět mylná dezinformace ze sdělovacích prostředků. Mé členství je zatím pozastaveno a bude o něm pravomocně teprve rozhodováno orgány strany. Takže taková je situace, znova se omlouvám především koaličním zastupitelům a radním, s kterými byl účelově a řekl bych, že škodolivě tento příspěvek, můj ryze soukromý příspěvek, za který pouze já jsem odpovědný, spojován. A to je asi tak vše zbytečné. Děkuji. Tak já děkuji za vyjádření pana Martina Langa a otevírám k tomuto bodu diskuzi. Ano? Dobrý den. Já se domnívám, že asi každý mluvíme o něčem úplně jiném. Celostátní, dokonce i mezinárodní ostuda Jesenice je dokonána. Všichni o tom hovoří. O tom, jestli pan Lenk je nebo není členem ODS, já nemíním spekulovat, já to znám pouze z těch sdělovacích prostředků. To, co jsem se dočetla, já jsem se dočetla, že byl, ale o tom nespekulí. Za nás je to o tom, a já jsem to i panu Lenkovi psala, chvíli, kdy vstoupil do zastupitelstva, tak i na veřejné přístupném soukromém Facebooku vystupuje jako veřejný představitel našeho města. Našeho města, na které byli mnozí občané pyšní, protože jsme získali nějaká ocenění a někam jsme to posunuli, tak ten obrázek velmi rychle překmitnul
přezdívek jesenický řezník a já nevím, co všechno lítalo éterem. A všichni se můžeme akorát za to stydět. Já chápu, že pan Lang možná má potřebu toto veřejně sdělovat. Já mu to neupírám. Má to jeden velký háček. Pokud nebude zastupitelem města Jesenice, ať si opravdu píše, co chce, kam chce. Ale pokud bude zastupitelem Jesenice, tak skládal slib, který je podle zákona o obcích, že bude jednat v souladu se zákony, v souladu s ústavou. A vzhledem k tomu, co se stalo, se opravdu domnívám, že bys naopak měl mít svoji sebereflexi. Stejně tak stávající koalice sebereflexi. A k tomu odvolání měli to zastupitelstvo svolat oni a oni navrhnout jeho odvolání a tímto očistit jméno Jesenice a pokračovat dál. Děkuji. Já děkuji a další přihlášená v diskuzi je paní Renata Voláková. Dobrý večer, já se chci k celé té kauze vyjádřit ne k tomu vlastnímu vyjádření, protože jak všichni víme, do éteru dneska lítají tolik hollywoodských filmů s tak strašnými a krutými scénami, že mi takováhle scéna od někoho teda nepřekvapila. Spíš mě překvapuje, že lekce morálky a etiky přichází od bývalého vedení, o kterém jsme my jako finanční výbor došli k závěru, že tady docházelo ke střetu zájmu v řádu milionů. To znamená, my tu zprávu samozřejmě zveřejníme, protože pokud se mluví o morálce, tak by mělo být jasný, o jakou morálku tady jde. Takže já nebudu přijímat lekce morálky od takových zastupitelů, kteří se chovali ve střetu zájmu. A ještě chci dodat, že náš region denní pobíral za minulého vedení v řádu 100 tisíců peníze, o kterým teď jde. O tomhle byla celá tahle kauza uměle a účelově, řekl pan Lang. Děkuji. Já děkuji, já musím konstatovat, že tomu tak je, že jsem byl několikrát kontaktován deníkem Náš, ne deníkem, ale občasníkem Náš region, aby jsme pokračovali na nastavené spolupráci. Nám připadá, že 300 tisíc ročně se dá věnovat daleko účelněji pro daňového poplatníka, než vynakládat na PR města. Takže jsme v této spolupráci nepokračovali a je mi docela líto, že se to patrně asi dá spojovat i možná s touto reakcí. Takže děkuji. Další dotaz. Nejprve, omlouvám se, budu řídit, kdo je přihlášen k diskuzi. Takže ano. Večer všem dámám a pánům, kteří tedy vážili cestu a přišli se podívat, jak se zastupitelstvo města Jesenice poradí s touto záležitostí. Už jenom ta účast, ta bohatá účast občanů, kteří se o politiku nezajímají každý den, svědčí o tom, že na tom těm lidem záleží. Proto očekávají, co uděláme my. Já můžu říct panu Langovi, panu zastupiteli a radnímu Langovi, jenom to, že pan zastupitel Lang těmi svými výroky na adresu nejen pana prezidenta, ale i poslanců České republiky, které označoval za smradlavá prasata, kteří nejsou ani lidé, které třeba pozabíjet, podřezat, podkrvit, že se nehodí ten materiál potom ani domítlat, takhle to znělo. Já jsem byl úplně otřesen, když jsem si přečetl v médiích, že je to spojováno s Jesenicí, protože v každém článku bylo uvedeno, že pan Lang je radní, že je radní za ODS a bohužel, že je tedy radní, to znamená vrcholní představitel města Jesenice. Takže cítíte asi všichni, jak my se na to díváme a tahat sem nějaké rozpory ve smyslu koalice, opozice, nějaké informace z minula, nějaké zprávy o financích a tak dále, no tak důkazem toho je to, že tady hovořím já, který jsem nebyl vůbec, naopak jsem byl v opozici vůči minulému vedení Jesenice, takže
tohle je otázka priorit, to je otázka žebříčku hodnot, které máme. Já si myslím, že takovéhle morální selhání veřejného představitele města si zaslouží řešení, a to řešení je jediné. Zastupitelé by měli tohleto zastupitelstvo a celé město očistit tím, že zbaví pana Langa funkce radního. Já děkuji za názor. Další v diskuzi je přihlášen pan místostarosta Martin Kuruc. Děkuji, dobrý večer. Já bych chtěl poděkovat panu Tisovi za první účast na zastupitelstvu. A jsem rád, že se mu ještě v životě nestalo to, že by něco řekl době a někdo to použil proti němu, tak to všechno čest. A já budu na dalším zastupitelstvu prezentovat společně s finančním výborem kompletní zprávu hospodaření minulého vedení za jejich období. A všechny vás zvu, přijďte se na to kouknout. Ale my tady jsme kvůli odvolání. Ano, děkuji, můžu dovolit. Děkuji. Ano, já jenom říkám, že to jsou věci, které jsou strašně důležité právě pro město. Tak ano, to se říct samozřejmě přijde, ale teď máme diskuzi a dneska je možný se si k tomu vyjádřit, takže i já jsem to využil. Děkuju a přijďte se kouknout určitě na to další zastupitelstvo. Pokračujeme bodem. Tak, já děkuji. Samozřejmě já chápu, že jsou tady asi teď několik názorových skupin a máme pocit, že si k tomu musíme okamžitě vyjadřovat a křičet na sebe. Prosím, nekřičme na sebe, nepřekřikujme se, nesnižujme toto zastupitelstvo. Tak, paní Marková. Děkuji. Já bych k tomu chtěla jenom říct jedno. To, co jsme si tady řekli o té ostudě celonárodní, to samozřejmě všichni četli, všichni jsou s tím obeznámeni, nicméně nejste obeznámeni s tím, co se vlastně dělo mezi námi jako zastupiteli. Pan Lang to tady prezentuje, že tenhle článek byl jeho jediným úletem, že jinak vlastně se chová celkem normálně. Ovšem, byste nikdo z vás nečetl náš web, který funguje mezi námi zastupiteli, kde tedy jsme byli zcela běžně uráženi panem Langem na nejrůznější témata. Takže si myslím, že to není pravda, že by tohle byl jeho jediný úlet. Já mám za to, že člověk, který není schopen normálně komunikovat s kolegy a jako i s opozicí, tak nemůže fungovat a neměl by naší obec ani zastupovat a vést, protože tohle vlastně není možné potom tady nějak vykomunikovat mezi námi a není možné spolupracovat. My vlastně teď jsme v takovém jako boji mezi sebou, protože to, co jsme si užili na našem interním webu, to teda si myslím, že přesahuje veškeré meze slušnosti a tohle tedy si takhle my rozhodně nepředstavujeme. A z tohoto důvodu si myslím, že by opozice, která nicméně všichni četli tyhle ty urážlivé výroky pana Langa a nikdo, kromě teda Jany Vidímové, se nijak nevyjádřil a vlastně jim to bylo celkem jedno. Takže si myslím, že by bylo na místě teď už hlasovat o tomto našem návrhu a dát najevo, jak kdo si váží etiky a kdo jakou má morálku a jak kdo tedy chce napravit stav, který tady momentálně máme. Tak já děkuji za názor a jestli teda jsem pochopil, tak vlastně bylo řečeno už více než dosti, takže už můžeme přejít k tomu, ukončit diskuzi k tomuto bodu. K tomuto bodu, čili jestli nemá nikdo, co už komu dál říct, tak aby ukončil tuto diskuzi k tomuto bodu. A já se omlouvám, ale už byla ukončena diskuze. Čili... Tak já se omlouvám, jestli jsem vás přehlíd, tak, nebo jestli tě přehlíd, OK. Samozřejmě je ještě možné k tomu cokoliv říct.
mám jenom technickou prosbu, přání, logicky, abychom hlasovali a zapsali jmenovitě, jak jsme hlasovali, kdo o panu Langovi a jeho setrvání v radě. Děkuji. Samozřejmě můžeme a my i vlastně uvádíme jména u jakýchkoliv jiných usnesení, kdybyste, pane zastupiteli Tiso, chodil na zastupitelstvo, tak byste věděl, že uvádíme jmenovitě, kdo se zdržel nebo kdo byl proti, tím pádem je jasné, kdo byl pro. Takže i v tomto případě si myslím, že neuděláme výjimku. Tak, tím pádem ukončená diskuze. Nemá nikdo ani žádnou technickou nebo námitku ohledně porušení zákona. Já si dovolím přečíst původní návrh. Zastupitelstvo města Jesenice odsuzuje a distancuje se od veřejných výroků pana Martina Langa vůči prezidentovi České republiky Milošovi Zemanovi. Odvolává, prosím, je to návrh opozičních zastupitelů, čili to, jestli máte názor, že je něco v nepořádku, že máte právo, ale toto je návrh opozičních zastupitelů. A římská dvě odvolává pana Martina Langa z rady města Jesenice. Má někdo nějaký jiný návrh? Ne, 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 v tuto chvíli jsme u toho, ne, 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 není to tak. Já si, cože? Tak, já v tuto chvíli, pokud já si vznesu protinávrh zní, zastupitelstvo města Jesenice konstatuje, že názory pana zastupitele inženýra Martina Langa, zveřejněné na jeho soukromém facebookovém profilu vůči poslancům parlamentu České republiky a proti prezidentu Miloši Zemanovi, v reakci na zdanění církevních restitucí nevyjadřují názory zastupitelstva ani rady města Jesenice, jedná se výhradně o jeho osobní prohlášení. Zastupitelstvo města Jesenice konstatuje, že byť se dle slov inženýra Martina Langa jednalo o nadsázku, odlišný názor má být vždy vyjádřen slušně a věcně. Takže toto je protinávrh můj. Má někdo ještě nějaký jiný návrh? Já. Ano, prosím. Protinávrh je zastupitelstvo města odvolává radního Langa. Děkuji. Má někdo ještě nějaký jiný návrh? Hlasujeme tedy. Není tomu tak. Takže pokud není žádný jiný návrh, budeme hlasovat v pořadí protinávrhu. To znamená nejprve protinávrh. Já se omlouvám. Takže nejprve protinávrh paní zastupitelky Vladikové. Zastupitelstvo města Jesenice odvolává pana zastupitele inženýra Martina Langa z rady města. Kdo je pro tento protinávrh? Deset pro, děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo? To nepomůžete, jako. Děkuji, čili tento protinávrh nebyl přijat, budeme hlasovat o prvním protinávrhu. A ten zněl. Zastupitelstvo města Jesenice konstatuje, že názory pana zastupitele Martina Langa zveřejněné na jeho soukromém facebookovém profilu vůči poslanců parlamentu České republiky a proti prezidentu Miloši Zemanovi v reakci na zdanění církevních restitucí nevyjadřují názory zastupitelstva ani rady města Jesenice, jedná se výhradně o jeho osobní prohlášení. Zastupitelstvo města Jesenice konstatuje, že více dle slov inženýra Martina Langa jednalo o nadsázku, odložený názor má být vždy vyjádřen slušně a věcně. Kdo je pro tento protinávrh? Pane Valo, prosím, přestaňte tady útočit a pokřikovat. Děkuji pěkně. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Čili návrh byl přijat, tímto jsme přijali usnesení. Já děkuji tímto. Přejdeme k dalšímu bodu. A to
dalšímu bodu našeho programu a tím je veřejná zakázka. Já se omlouvám, ale přejdeme k dalšímu bodu a tím je veřejná zakázka na základní školu z Divnice. Myslím si, že to je velmi, velmi důležitý bod, takže já teď vlastně předám slovo tady panu místostarostovi, panu Martinovi Korucovi, současně s paní místostarostkou Ivou Řeholkovou, kteří byli členy hodnotící komise na této veřejné zakázky. Já se omlouvám, paní Vladiková, posaďte se na své místo a nenarušujte tento pokojný průvod. Já děkuji za váš názor. Tak, a paní Vladiková poprosila vás. A nevím, o co se tady teď. Tak, ke škole bude diskuze otevřená. Bude otevřená diskuze. Jo? Bude otevřená diskuze. Posaďte se a nebo odejděte z tohoto sálu. Budeme pokračovat přesně podle programu, tak jak si zastupitelstvo odhlasovalo. Až bude diskuze k tomuto otevřená, budete mít možnost. Já vám jenom sděluji, jo? Že za materiály nám přišly včera ráno. Tím pádem k tomu se nemůžeme vyjádřit. Tak, se všichni zdržíme zasedání, hlasování. Půl roku s tím nějakým způsobem čarují. A my v tuto chvíli vůbec nevíme, co dělali. A proto jsme se tu sešli, abyste se to dozvěděli, jo? Takže my jsme tu ne proto, abyste tady vykřikovala nějaké plamenné projevy, ale proto, abychom se to dozvěděli. Takže posaďte se, my jsme tu proto, a koho to zajímá, tak se to tady teď všechno dozví. Jo? Materiály máte k dispozici. Takže přestaňte tady vykřikovat. Je vidět, že vám jde pouze o estrádu, nikoli o tu, o ten, jak jsem tady říkal, nedostatek vody ve Zdiměřicích. Lednu jste si to schválili, tak si to teď zase zrušte. Prosím vás. Tak to buďte, můžeme o tom diskutovat. Dejte protinávrh, pro usnesení, není v tom žádný problém. Pokud ale tady budeme vykřikovat jeden přes druhýho, tak tím jesenici neposuneme dopředu. Jo? Neposuneme dopředu. Tak. Je vidět váš přístup, o co vám jde, že vám vůbec nejde o jesenici, je vám pouze o estrádu. Klidně, takovýto přístup zastupitelů si myslím, že je zcela vypovídající o vašem přístupu k řešení věcí. Tak, je vidět, komu jde o rozvoj jesenice, komu nejde o rozvoj jesenice, je to naprosto evidentní. Koho zajímá veřejná zakázka na školu, tu zůstal, koho to nezajímá, jde mu pouze o politikaření, šlo mu pouze o to, aby se rozešla koalice, tak ten v tuto chvíli odešel, protože už vidí, že nedocílil toho svého cíle. My jsme tu proto, abychom jesenici řádně vedli, řádně spravovali, nikoli proto, abychom tu hráli divadlo. Divadlo je vidět, že... Mohla si zařadit bod na jednání zastupitelstva silou. To je tvoje právo, zastupitele. Tak to ale pokřikováním tady opravdu jesenici neposuneme dopředu. Tak já vás poprosím, abychom se stišili a pokračovali dál v jednání zastupitelstva. Zastupitelstvo je i nadále usnášení schopné, čili můžeme pokračovat v programu, tak jak jsme si schválili.
Paní Marková, jestli vás zajímá veřejná zakázka na základní školu, posaďte se, buďte přítomná. Pokud vás to nezajímá, tak v tom případě samozřejmě je to jediný další bod, který máme na programu, tak jak jsme si ho odsouhlasili. Odsouhlasili jsme si a odhlasovali všichni 21 hlasy, že tento bod budeme dneska projednávat. Proč to nezaznělo při schvalování programu? Že je nějaký problém, že někdo nemá informace. My jsme informace, jsme tu proto, aby jsme informace poskytli. Nic nikde neschováváme. Takže ten, kdo informace chce, ten je dostane a bude mít tak, jak jsou. Paní Marková, já vás poprosím, abyste, pokud vás nezajímá bod veřejné zakázky pro školu, abyste opustila tento sál. Tak, je vidět, že komu na jesenici záleží a komu ne, je to prostě evidentní tento přístup. Tak, já předám teda slovo panu místostarostovi Kurucovi, aby okomentoval vůbec průběh veřejné zakázky na školu. Zároveň zde vítám i pana Nikše z advokátní kanceláře, který pracuje pro město v této záležitosti a vlastně radí, jak postupovat v této záležitosti. Takže panu místostarostovi předávám slovo. Tak, děkuju. Možná škoda, že jsme nezašli tím, že je cirkus ve Zlíměřicích, a ne tady. A co se týká nadlimitní veřejné zakázky Nová škola v Jesenici z Zlíměřice, tak jak jistě všichni víte, tak je to projekt, který jsme zdědili po předchozím vedení. A v podstatě mě strašně mrzí, že teda ta polovina zastupitelstva zmizela, ale na posledním zastupitelstvu jsme pro tu zakázku a pokračování v ní hlasovali pouze my. A nikdo z nich, kteří ty kontury připravovali, tak tu ruku nezve, takže to mě mrzí, že mě jako na to nemůžou říct ten argument pro. Co se týká toho výběrového řízení jako takový, tak zásadním způsobem se nám protáhlo, protože tam bylo spoustu dotazů v rámci toho výběrového řízení přes našeho manažera té zakázky přes Tenderpoint. A díky tomu, jak se to prodlužovalo, tak už to nám dávalo nějaký prvotní indicie na to, že ten projekt jako takovej není zpracovaný dost detailně a ty firmy, které měly zájem to stavět, tak ty informace se dotazovaly a zjistilo se tam několik nejasností. Co se týká toho projektu, tak předpokládám, že jste všichni zaregistrovali to, že část toho projektu už je realizována, a to konkrétně úprava příjezdu ke škole, to znamená křižovatka Malebný. Ten projekt jako takovej měl být už hotový minulý rok, ale bohužel všichni vidíte, že ještě dneska se na tom projektu pracuje, což už tenhle moment nám ukázal to, že ten relativní pojem času v rámci té zakázky není možný realizovat. A co se týká těch detailů v rámci těch výsledků, které už vám dneska můžu zveřejnit, tak se nám přihlásilo 5 společností, a v podstatě jsme měli 3 kritéria, podle kterých jsme hodnotili ty společnosti. První kritérium s váhou 60% byla výše nabídkové ceny a druhý kritérium bylo hodnoceno 20% a to byl čas. A pak třetí kritérium, který bylo hodnocený naprosto stejně 20%, tak byl realizační tým takzvaně. My při otevírání obálek po ukončení toho výběrového řízení a jsme měli, jak jsem řekl, 5 nabídek s tím, že 4 nabídky byly ve velmi podobné cenové a časové hladině. Jedna z těch nabídek byla výrazně nižší. Výrazně nižší v řádu několika desítek korun, konkrétně 63 milionů korun, což tvoří téměř čtvrtinu našeho rozpočtu. A díky tomu jsme po konzultaci na radě si mysleli, že máme vítěze, ale po přepočtu právě těch 20% bodů v rámci referencí se stalo to, že vítězná nabídka z pohledu ceny a času nebyla vítěznou a vítěznou se stala nabídka právě s tou cenou vyšší o 63 milionů a časem realizace delší o 2 měsíce.
A díky tomu souběhu všech těch informací kolem po konzultaci na radě a na hodnotící komisi jsme museli dojít k závěru, že takto poskládané kontury jsou pro město jako takový neakceptovatelný, protože 63 milionů je pro nás spoustu peněz, kde můžeme ty peníze investovat do věcí tak, aby byly věsnice vidět, jako je třeba nový sportoviště a tak dále. A v podstatě dneska jsme ve fázi toho, že my určitě projekt školy Jesenice z Diměřice nerušíme. To bych chtěl tady zmínit na začátek. My aktuálně uděláme to, že přepracujeme projektovou dokumentaci, upravíme zadávací smlouvu a vypíšeme v co nejkratším termínu v řádech měsíců nové výběrové řízení s tím, že tento rok ještě vybereme nového zhotovitele a na začátku nadcházejícího roku začneme stavět. Takže ta interpretace toho, že my chceme zakázku zrušit, tak je lichá a tolik asi meritu toho problému jako takového. Takže v tuto chvíli připravujeme úpravu, nebo respektive dopracování toho projektu jako takového, aby tam bylo víc detailů, aby se v rámci výběrového řízení ty firmy už tolik nedotazovaly. A připravujeme znovu vypsání toho projektu jako takového. Já možná asi takto všeobecně bych nechal možná kolegyně, jestli Iva Řemková doplní. Já děkuji. Já v podstatě doplním možná už jenom detaily. Nezaznělo tady, když spoustu dotazů, bylo jich přes 100, tak jenom abyste věděli, že se nebavíme o desítce, ale o více než z těch dotazů. Potom je další věc, že vlastně i ono to souvisí s tou křižovatkou Malebná Hrnčířská, kde se neskutečně protáhla ta doba realizace z mnoha různých důvodů a jedním z nich je například problém s podložím, čili s geologií a vlastně ta křižovatka, tu křižovatku projektoval stejný ateliér jako tu školu. Čili my máme celkem důvodné podezření, hraničící s jistotou, že podobné problémy by se mohly stát i při takto velkém projektu a dneska nás to stojí. Tak, pan kolega řekne v číslech, tak já ho nebudu brát tuto možnost. A já pak jenom ještě doplním, my jsme měli vlastně takové veřejné setkání, tuším v březnu, nad vlastně rozpracovanými projekty města a občany asi ze všech si myslím nejvíc zajímalo a právě příprava nové školy. A zaznělo tam spoustu připomínek na téma dopravního řešení toho v tom projektu. A my jsme tam tehdy přislíbili, že to dopravní řešení prověříme. To jsme udělali. A když přišel první názor, tak jsem sice tušila, že to není úplně dobře, ale jako laik, řekněme, ale ty připomínky, které nám přišly od vlastně dopravního specialisty, byly dost závažné. Tudíž jsme se na radě dohodli, že zadáme zpracování auditu bezpečnosti pozemní stavby této křižovatky, kterou zpracovávala fakulta ČVUT, katedra dopravy, nebo jak já teď nevím, katedra dopravních systémů, nebo ústav dopravních systémů, tak fakulta dopravní, tak. A tam teda z toho vyšlo, oni vlastně vyhodnocují jednotlivé problémy a vlastně vyhodnotili tam 8 základních rizik, z nichž 2 jsou nízká, 4 středně vysoká a 2 vysoká, čili velmi závažná. A ta vysoká rizika se týkají zejména bezpečnosti dětí. A jako, když jsem se bavila s autorem toho auditu a říkala jsem, že má představa, jak s tím naložit, je, že asi tedy nízkým rizikům bychom se měli nad nimi zamyslet, co s tím, zdali by se to nedalo vyřešit lépe. U středních rizik už bychom to opravdu měli řešit a u těch vysokých
nutně musíme. Takže to je další věc, kdy my musíme ještě se zamyslet nad tím dopravním řešením. Další věc je i z hlediska projektu toho podloží, a to možná řekne víc tady kolega. A co ještě? No, asi to stačí dobře. Tak, co se týká těch čísel, zase na slibu, tak to řeknu, ten projekt jako takový dneska vychází o 14% víc než ta rozpočtovaná cena a v rámci našich vlastních zdrojů je to 36%. To jsou ty čísla v rámci toho výběrka, co se týká křižovatky v Malebný, tak velmi jednoduše ta křižovatka, ta úprava měla stát 10 milionů, dneska už jsme na 12, to znamená, že máme 20% na více pracech na křižovatce. To znamená, že pokud máme tu cenu, která je dneska o 14% víc, a nad projektovanou cenou ještě bychom skočili o 20% víc ve více pracech, tak se nedoplatíme asi možná, ale to je otázka. Každopádně tohle jsou všechno faktory, které nás už dneska nepustí do té změny toho projektu jako takového, protože tam je i naprosto zásadní kritérium toho času, protože my už dneska víme, že vyhrála nabídka, která by nebyla relevantní a díky nastavením té smlouvy těch pokud bychom jako město s tím asi měli problémy. Takže já bych chtěl přednést návrh usnesení, a to znamená, že zastupitelstvo města Jesenice rozhoduje podle paragrafu 127 odstavce 2 písmena D zákona číslo 134/2016 sbírky o zadávání veřejných zakázek ve znění pozdějších předpisů rozhodnout o zrušení zadávacího řízení nadlimitní veřejné zakázky Nová základní škola v Jesenici z Diměřice. A za dvě ukládá radě města Jesenice provést administrativní kroky ke zrušení zadávacího řízení nadlimitní veřejné zakázky Nová základní škola v Jesenici z Diměřice. Za B zadat dopracování projektové dokumentace pro výběr zhotovitele a připravit nové zadávací řízení. A za C podat žádosti o změnu termínu čerpání dotací na realizaci Nové základní školy. A za třetí pověřuje starostu města Jesenice inženýra Pavla Smutného podpisem sdělení o zrušení veřejné zakázky v předloženém znění. Tak. A já poprosím o hlasování, kdo je pro. Ještě určitě bych otevřel diskuzi k tomuto bodu. Myslím si, že zaznělo hodně údajů, ale přesto možná máme dotazy a něco nás trápí a chceme vědět k tomu více. Já jenom z mého pohledu k tomu dodám, co asi nebylo řečeno, je, že my v tuto chvíli, když uzavřeme smlouvu s vítězem, to znamená o 63 milionů dražší, než bylo původně rozpočtováno, tak budeme mít dostavěno někdy na jaře 2021. Nevím, jestli úplně potřebujeme školu na jaře 2021, my ji potřebujeme v září 2021 a k tomu vše budeme směřovat tak, aby se stalo. To znamená, my vše budeme směřovat k tomu, aby v září 2021 byla škola otevřená pro první školáky. Takže to jenom k tomu, aby tady zazněl druhý důležitý ještě bod, který řeknu. My jsme oslovili ty poskytovatele dotace, oslovili jsme jak Státní fond životního prostředí, který přispívá 50 miliony na stavbu v pasivním standardu, a dle jejich vyjádření by nemělo být problém termín posunout. My ho musíme posunout tak jako tak, protože v rozhodnutí o poskytnutí dotace máme, že by měla být škola dokončena 31. srpna 2019. To znamená, že bychom měli už tento rok kolaudovat stavbu. Tak to je úplný nesmysl, že to musíme posunout tak jako tak. Od MŠMT máme opět přislíbeno, že jakmile bude rozhodnuto o zrušení veřejné zakázky, budeme mít podklad pro posunutí termínu, který opět ani nyní, kdybychom uzavřeli smlouvu, tak nebude naplněn, protože ten termín je 31. srpna 2020, což víme, že ani nyní, kdybychom uzavřeli smlouvu, tak nebude tento termín naplněn, takže my ten termín musíme posunout tak jako tak. Program dle usnesení vlády končí 30. června 2023. To znamená, máme zde ještě čas na to, abychom čerpali tyto prostředky. To znamená, myslím si, dle aspoň informací mě v tuto chvíli k této
k tomuto času dostupných, tak nebrání nic k tomu, abychom se pokusili ta rizika, o kterých tady kolegové mluvili, tak alespoň eliminovat. Těch rizik je tam poměrně dost. Máme na to přibližně 3 měsíce, tak abychom upravili projektovou dokumentaci, abychom upravili zadávací podmínky, smlouvu. Já jsem si všiml, že do sálu vešel i projektový manažer školy v Psárech, kteří už budou kolaudovat v srpnu tohoto roku a v září 2019 přivítají první školáky. Takže pan Olerýny, takže pokud od něho máme vyjádření, že nastavení smlouvy, které máme od minulého vedení, tak bylo velmi, velmi nešťastné. Takže i to si myslím, že by nám dávalo do budoucna spoustu problémů a ty 2 roky realizace by nebyly vůbec asi jednoduché. Další přihlášený k diskuzi je pan Lang. Jenom takovou drobnost, těch 63 milionů, jenom pro vaši představu, město Jesenice je samozřejmě účastníkem mnoha dotačních titulů. Ty dotační tituly samozřejmě vyžadují kofinancování z prostředků města. To vlastně namnožuje prostředky, s kterými potom město disponuje. Čili těch 63 milionů v zásadě může znamenat až 200 milionů korun, které město může následně využít právě třeba na stavbu nové sportovní haly nebo na stavbu nových hřišť právě pro ty děti, případně na stavbu nových školek a další věci. A potom ještě jednu věc jsem chtěl říct, že to výběrové řízení nedělalo toto zastupitelstvo, respektive tato rada. To výběrové řízení jsme převzali z toho minulého vedení a ty podmínky 40% byly nastaveny tak, že de facto diskvalifikovaly spoustu firem, právě těch, kterých de facto to zužovaly na poměrně úzkou skupinu firem, které mohly uspět v tom výběrovém řízení. Nechávám už na vás, abyste se to udělali sami. Tak já děkuji. Já jenom poopravím, že to nebylo 40%, ale 20% váha bylo na realizační tým. Takže a to je to, co převážilo ty 2 zbylá kritéria, 60% cena, čili 63 milionů v tuto chvíli rozdíl a dále termín, což byl teda o 2 měsíce vlastně horší termín. Tak, paní místostarostka. Já jenom, jestli v tomto smyslu mohu doplnit a omlouvám se, že předbíhám tamhle hlásící se, ale jen jsem chtěla doplnit, že ta levnější nabídka, co nejdřív vypadala, že vyhraje, nejen, že byla levnější a byla o 2 měsíce, měla kratší realizační dobu, ale ona splnila ty kvalifikační předpoklady. Oni vlastně dodali ty požadované reference, které byly nastaveny. Jenomže potom vlastně to zadání bylo nastaveno tak, že za každou další referenci, kterou měl ten tým, takže třeba, já nevím, stavby vedoucí a podobně, měl víc staveb v minulosti realizovaných, tak vlastně dostával jednotlivé body. A tohle se přiznám třeba za sebe, jsem v rámci jaksi studování zadávací dokumentace neuměla odhalit, je mi to líto, ale předem, dokud vlastně se to všechno nedosadilo do těch vzorců a nedošlo k takovýhle absurdní situaci, kdy je v podstatě na 2 nejdůležitějších kritériích jasný vítěz a pak se to během toho hodnocení těch zakázek takhle úplně zvrátí, tak to prostě považuji za absurditu, pro kterou bych prostě nemohla zvednout ruku. Tak, já děkuji, já jenom řeknu, protože si možná může leckdo klást otázku, proč jsme teda de facto tu zakázku vypsali. My jsme k tomu přistoupili opravdu s vysokým stupněm důvěry, že předchozí zastupitelstvo, předchozí koalice, předchozí rada to zpracovala se vší odpovědností, s odpovědností řádného hospodáře a se vší důvěrou jsme to pochopili a řekli jsme i před volbami, že tento projekt nebudeme zdržovat.
dodržovat a dáváme mu vysoký stupeň priority. Takže s vysokým stupněm důvěry jsme zkrátka pokračovali v tom, jak to bylo nastaveno, a bohužel teda na to zastupitelstvo se ani to bývalé vedení teda nedostavilo, anebo se zdrželo hlasování a nevypsalo to soutěž. A nakonec se ukázalo vlastně, jak to všechno bylo vlastně možná připraveno. Tak, další dotaz z pléna, jestli je. Dobrý večer, já se jmenuji Cvachovec a já bych chtěl jenom objasnit ještě, že vlastně ta akce školy byla od prvopočátku problematická, protože já jsem členem výboru spolku Jehlán, který od začátku se tou školou zabýval a už v samém počátku předložil několik bodů a i podal to na krajskou správu, kdy jsme upozorňovali na nebezpečí, především v dopravě, upozorňovali jsme na problematiku napojení vody, kdy Zniměřice mají problémy s vodou, upozorňovali jsme na problémy byť schválených kolaudací kanalizačních sítí a dešťových vod, tak jsme upozorňovali na tyto problémy. Od prvopočátku jsme k těmto informacím nám byly házeny klacky pod nohy, byly tam snahy nám vůbec ty projekty neukázat, zamezit tomu. De facto i na stavebním úřadě nám bylo odmítnuto tu dokumentaci ukázat a ve finále došlo, když jsme tady jaksi začali opravdu o tom trochu více psát a říkat to nahlas mezi lidmi, tak vlastně došlo k nějakému pochybnému jednání, které bylo svoláno bývalou paní starostkou, která přizvala na toto jednání dva členy našeho spolku, kdy ten jeden člen vlastně, který o tom téměř nic nevěděl a distancoval se, tak nás tam zastupoval a vlastně posléze jsme vlastně došli, nebo obdrželi jsme odpovědi na ty naše připomínky, které de facto byly nevypovídající, a naopak se v nich hovoří, že se ty námi připomínkované věci ohledně dopravy byly odstraněny. A když se podíváte nejenom do toho projektu, ještě před samotnou realizací té křižovatky, tak myslím si, že většině laiků, řidičů, když se na tu křižovatku podívali, tak museli vědět, že tam je hodně věcí špatně a že tam můžou hrozit i smrtelné záležitosti. S ohledem i na to, jak víme, že ve Zniměřicích se jezdí, jak je to tam ta rychlost dodržována a mimo jiné, jak je tam přehled. A pro dokreslení ještě situace, kdy tady padlo slovo, že se k tomu vyjádřila fakulta dopravní ČVUT, tak já jsem oslovil nezávisle taky nějaké odborníky z fakulty ČVUT, z pozemních komunikací, a ty byť mají právo autorizace projektů a vyjadřování se k těmto záležitostem, tak mi tyto věci potvrdili a dokonce vybudovali situační nákresy, že i některé křižovatky nebude možné bez narušení dalších jízdních pruhů opustit, a to díky třeba technice, popeláři, hasiči a tak dále. Samozřejmě hasiči budeme doufat, že tam nebudou muset věc, ale i tato vozidla, aniž by zasáhla do protisměru ohor za ostatní, nemají možnost v tom provedení dělat. My jsme navrhovali rozšíření komunikace od kondomia a ani toto nebylo vyslyšeno, a přitom by to celý problém ve většině případů těch negativních hledisek toho stávajícího řešení vyřešili. Nebyli jsme vyslyšeni, a naopak si doufám, že jsme byli zaháněni do kouta, abychom nemluvili. Takže to jenom pro dokreslení, jak celé věci v zájmu občanů přistupovalo bývalé vedení, a zároveň nutno říct, že se hledali prostředky, jak nás umlčet, kdy prostě jsme byli vyhazováni jaksi z řízení, že nemáme právo. Prosím vás, ano, jsou tu nějaké zákony, měli bychom je dodržovat, o tom žádná. Ale jestliže je v zájmu občanů celého města, tak pro boha snad nezáleží na tom, jestli jsme účastníky řízení nebo nejsme. Oficiálně jsme vystupovali jako spolek a jako spolek jsme příliš vyslyšeni nebyli a rozhodně nebylo přihlednuto k poznatkům, které jsme tam jaksi poukazovali, a je vidno, že ty jaksi věci byly oprávněné. Takže tak asi vše a kolega tady. Tak já děkuji, jestli ještě další nějaký dotaz, připomínka, názor. Já bych to ještě doplnil o dvě věci. My jsme sepsali odvolání proti územnímu rozhodnutí na Středočeský krajský úřad. Tam v odvolání nám sepsali, že vyhodili vše vlastně k našim námitkám. Nicméně dneska se jasně prokazuje, že ty naše námitky byly oprávněné,
že vlastně došlo určitě, a prokáže se to 100% k pochybení úředníků, kteří v tom schvalovacím procesu prostě vystupovali. To je první věc. Druhá věc, pod projektem jsou podepsaní autorizovaní inženýři. Já bych vyzval, aby Jesenice jako zadavatel a plátce okamžitě prověřil oprávněnost a způsobilost těchto inženýrů, kteří se pod ten projekt podepsali, oslovili Českou komoru architektů a inženýrů a tuhle tu věc prostě nechali prošetřit. Za druhé, veškerá odvolání z celé spisovky bych nechal znovu prověřit, protože znovu o tom rozhodovali úředníci Středočeského kraje, jak na dopravce, tak na vodohospodářích a já nevím kde všude. A prostě mohlo, neříkám, že muselo, mohlo dojít pochybení. A jednou jsme to zaplatili, celé to řízení se zaplatilo, projektová činnost, inženýrská činnost, muselo to stát neskutečné peníze a teď se to bude znovu prověřovat, znovu se to bude financovat a tím pádem vzniká znovu městu Jesenice škoda. A tu škodu by měl někdo nahradit. A proto taky si myslím, že velice dobře opozice tušila, co tady dneska bude, že nemuseli mít žádnou přípravu na to, co jste poslali za materiály nebo neposlali, protože moc dobře věděli, respektive dva z nich, víc lidí o tom nemělo ani pár, co se s tou školou dělo a utekli. Protože by dostali takovou konfrontaci, jako by nedostali už dlouho, jo? A pustí křiklouni, co tady byli s nima taky, tak by aspoň viděli, ale oni by nezůstali, viděli by, jak to tady prostě fungovalo. O té škole se ví 4 roky, před v roce 2017 v dubnu jsme psali to odvolání, podívejte se, jaký máme na to dneska, kam jsme se dostali a jsme na začátku skoro. Děkuji. Já děkuji za připomínku, tamhle se hlásí, jestli pošlete mikrofon, prosím, děkuji. Já jenom poprosím, jestli můžeme zrekapitulovat možná, ale snad jsem popírala správně. Už se ve Zímeřicí dělaly úpravy té křižovatky a pozemní komunikace. To je to, co jste říkali, že bylo plánováno na 10 milionů, bylo vydáno 12, je to tak. Mezitím, co ty 2 měsíce tam byly nějaké úpravy a uzavírky, probíhala revize a na to konto jste dostali dalších 8 podnětů z dopravní fakulty, které znovu bude potřeba zapracovat, to znamená znova se bude muset dělat úprava komunikace. Tak já jenom k tomu řeknu, že nejprve ta křižovatka měla být dokončena podle smlouvy 6. listopadu. 6. listopadu měla být dokončena. Víme, že doposud dokončená není. Ten důvod je, nebo hlavní důvod je, že tam už vlastně předchozí vedení paní starostka podepsala dodatek na prodloužení termínu do 24. května 2019 s více pracemi v hodnotě 1 milion korun. To znamená, že to je další obrovský signál, že tato projektová dokumentace asi obsahuje, protože více práce znamená, že bez nich není možné dílo plnohodnotně dokončit a není možné ho užívat tak, jak k účelu bylo vlastně předem plánováno. Takže více práce není, že se něco vymyslí někdo navíc, že tam najednou bude opruh navíc. Ne, to je v rozsahu toho, jak bylo původně plánováno, ale zkrátka proto, aby se dílo mohlo dokončit a byly poskytnuty záruky, byl uzavřen tento dodatek. Během jarní... Pomlouvám se, je to tedy tak, že ano, místo 10 město vydalo 12 milionů? Zatím 11 a my se v tuto chvíli dohadujeme o dalších více pracech, se kterými se na nás obrátil zhotovitel ve výši 70 tisíc korun a to z důvodu nutné sanace zemní pláně. Všichni víme, kde tady bydlíme, že asi nemůžeme postavit silnici na poskrývce ornice pouze, ale že se musí utěžit alespoň půl metru zeminy, jílu a nahradit ho únosným materiálem, tak s tímto například projekt nepočítal. Takže v takovém stavu je projektová dokumentace. Proto my se domníváme poměrně jasně, že asi bude potřebovat provést revizi dokumentace projektové už jenom v té stávající podobě, v jaké je, tak jestli tam jsou dobře vyřešena zemařina za tou křižovatkou, znamená za příkopem, směrem ke škole budoucí, za zakládání stavby a další. Ale já jsem myslela, že paní místostarostka říkala, že už to dostali nějaké vyjádření, které... Tak, my jsme mezi tím nelenili a zadali jsme vypracování bezpečnostního auditu, abychom viděli, jaké úskalí ta křižovatka může mít do budoucna. A z toho nám vyšlo
jak tady říká paní ministerka, několik opatření. A my v tuto chvíli ty s nejvyšší prioritou budeme se snažit zapracovat do projektové dokumentace. Nicméně toto v tuto chvíli, to řešení křižovatky, bylo odděleno z té veřejné zakázky. Takže toto bude separátně nezávislé na stavbě školy. Stavba školy již neřeší křižovatku, protože ta už byla zrealizována. Ale my se domníváme, že některé ty nepřesnosti, budu používat eufemismus, nepřesnosti projektové dokumentace, které se projevily právě při realizaci této části projektu, tak patrně můžeme očekávat i za příkopem. To znamená tam, kde se má realizovat parkoviště, zakládání stavby a tak dále. A to chceme, aby bylo zapracováno do projektové dokumentace předem a nikoli potom řešeno při stavbě vlastní školy. Tedy tady těch 8 bodů, o kterých se zmiňovala paní místostarostka, nebude ve více prasek v těch 700 tisících, ale bude realizováno až realizovaná nebo dokumentace ke škole. Říkáte to naprosto správně. To znamená, že zatím je jenom to, co tam je, ale stejně se do toho ještě bude šahat. Ano, patrně ano, ale samozřejmě musíme řešit zároveň majetkoprávní vztahy, tam pozemků a tak dále, případně posunutí té silnice, aby tam mohl vzniknout chodník pro pěší od zastávky autobusu, protože to tam není a tak dále. Ale toto může běžet při stavbě vlastní školy. Tam si myslím, že není potřeba čekat, jo? Takže tam si myslím, že to nemělo ohrozit. Proto ten harmonogram, jak jsem tady říkal, že my budeme se snažit udělat všechno tak, aby 1. září 2021 tam šli školáci, tak prostě tak chceme postupovat. Paní Francová. Já bych chtěla poprosit, jestli by šlo nějak lidsky ostatní přiblížit to vlastně, v čem ty bezpečnostní problémy jsou, protože naprosto chápu to, že lidi vlastně si to neumí představit, v čem může takový projektant pochybit vůbec. Děkuji. Tak já poprosím asi paní místostarostku, aby k tomu sdělila, protože ta se tím detailně zabývá. Krátce, no tak lidsky krátce, nevím, to já nevím. Tato pánové vědí. Tak já se pokusím co nejstručněji. Tam asi naprosto nejzásadnější připomínka byla k tomu, že vlastně ta novostavba školy je tam umístěna víceméně bez vazeb na to okolí pořádných. A vzhledem k tomu, že se jedná o školu pro děti, pro 540 dětí, tak je to dost závažná problematika tím, že vlastně ta autobusová zastávka je relativně vzdálená od té školy a nevede od ní chodník k té škole tou nejkratší cestou. Takže vlastně by ty děti přecházely sem a tam, tak to bylo vytýkáno asi nejvíc s tím, že i ten přechod na té křižovatce byl doporučen třeba se středním ostrůvkem, který by zároveň mohl řešit i vlastně další nebezpečnou věc nebo nepříjemnou, že dneska, když byste si tam změřili šíři té křižovatky, kde má být odbočovací pruh, tak vám vyjde strašně úzký ten odbočovací pruh, ani se do něj má tam, jezdí tam autobusy. Jo, tam by se v podstatě takřka nevešly. Dalším problémem jsou například poloměry těch zatáček. Nám dokonce tady, a to teda není přímo v tom bezpečnostním auditu, ale nám na radě simulovali ten dopravní expert vlastně takzvanou vlečnou křivku, kdyby se autobus pokoušel zajíždět do toho prostoru před školu. On tam sice třeba nebude zajíždět denně, ale když jedou děti na výlet a podobně, tak by tam občas zajet měl. On by se tam nedostal. Jo? Pak jsou věci jako krátký ten odbočovací pruh. Já teďka z hlavy musela bych to číst, ale v podstatě jako jedná se o úzké věci, malé poloměry, pak teda bylo vyhodnoceno to, že vlastně tam, jak to bylo navrženo, že vlastně by člověk přijel na křižovatku, dostal se levým odbočením ke škole a pak odtamtud vyjel pouze směrem na Kocandu, jinou možnost neměl. Nemohl jet do Prahy, že je opravdu nesmysl, protože drtivá většina těch řidičů bude pokračovat do Prahy do práce. A tam v tom místě je ostrý roh. Tam není ani sebe menší oblouček, což se opravdu jako v dopravě nedělá.
nikdy. Takže tam je spousta takových věcí. Pak tam vlastně bylo sice deklarováno, že je tam parkoviště pro to rychlé zastavení, to Kiss and Ride, ale ono je tam spíš značka, než aby tam reálně bylo uděláno. Jsou tam kolmá stání a k tomu také byla připomínka, že pro rychlé zastavení a vysazení dítěte kolmé stání opravdu není vhodné. Takže takových věcí je tam poměrně dost. Jo, mě říkali kolegové, abych byla krátká, tak já končím. Tak, já děkuji. Tak, jestli je ještě pan Komrska. Já bych jenom malinký dobytek. Víte, my na komisi dopravní a na dopravní komisi řešíme velký problém parkování před teďka starou školou v Lysenici. Jsou tam kolapsy, hlavně dvě třídní schůzek a vznikají z toho velké problémy. To samé je před školkama. Tady prostě škola, která je kapacitně projektovaná na tuším 540 žáků, má tam být asi 60 pedagogů a další personál, měla pouze naprojektováno 63 parkovacích míst. Když jsem já zjišťoval, proč tak málo, tak mi bylo řečeno, že prý se nechtělo, aby tam to někdo používal jako odstavné parkoviště směrem na Prahu. To jsem nepochopil, protože tady zatím ještě metro není. A to by vedlo samozřejmě k dalším vášnivým debatám, kde by si samozřejmě následně se tam parkovalo zřejmě všude možně, kde byly ty třídní schůzky nebo tohleto. Každopádně to je asi to, co bude nutné řešit o novém projektu. Pane Komorsko? Do Rybníka, proč nejsou svedení třeba do toho poldru, ty stromy a do toho poldru, já si myslím, že výškově by to tam vyšlo. To stálo hromadu peněz, rozkupovala se nová silnice prakticky a je to přímo do Rybníka vlastně do Rybníckým parkem. Tam je to svedení, ono to jde přepadlo od vodárny a rovnou do Rybníka. Jo, takže tam potom ten Rybník je vyplavený a rovnou je Průhonice a tam se stavil poldr za velký peníze a je prakticky nedůležitý. Jo, a z té školy bude přichází útržit a tohle té vody taky dost. Tak ono už je to vidět teď, že se tam dělá louže, přitom jsme poměrně v období sucha, ta areálová, jak se ještě ten projekt rozdělil, tak se vlastně nepočítalo s tím, že ta dešťová kanalizace bude muset být někam napojena, takže v tuto chvíli vlastně ona nikam nevede, takže to je asi ten důvod, proč se tam ta louže dělá. Nicméně pak de facto odvodění komunikace je do vnitroareálové dešťové kanalizace školy. Teda do potrubí Želivecké provozní AS,
a pokračuje to vlastně tam dál nad ten rybník a tam to vlastně protýká, takže tady by mě zajímalo, jestli městu třeba do budoucna nehrozí nějaký problém ve vlastnictví, až se Želivecká rozhodne, že teda vážené město už vás má plný zuby a my budeme mít de facto školu odpojenou, a protože víme, že nikam jinam se ta dešťovka dneska nedá poslat a víme, na čem tady stojíme a jakou půdu máme na těch skalách, tak si myslím, že to je docela taky věc, která by se měla vyjasnit. No a samozřejmě tyhle ty věci by bylo potřeba prozkoumat, protože zase znova, ještě když budu dál nakusovat problémy, mluvíte o louži, ano, ta tam byla od nepaměti, ale podívejme se, v jaké výšce SCV uložilo vodojem, v jaké výšce uložilo rozvod elektřiny. Pouhým okem je vidět, že to je pod takzvanou nulou, takže do těchto rozvodů sítí nám poteče voda. A takových věcí je dle mého názoru tam víc a stačí jít a myslím, že budeme nalézat další a další. Jo, takže tohleto, jak říká pan Komorská, ta voda, ano, je to veliký problém, zvlášť tady ve Zdiměřicích, protože ti, co byli i u revizí dešťových kanalizací, tak vědí, že odborníci tu napojili 400 roudu do 250 a pak někteří mají u svých domů bazény a vyskakují kanály ven. Ale přesto to paradoxně prošlo kolaudací. Takže to je jenom tak na okraji. Tak já děkuji. Tamhle paní. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, jestli by nebylo tam možný při předělávání ty projektové dokumentace nebo při revizi zvážit třeba možnost, že by ty autobusy zajížděly přímo teda před školu, že by se zastávka teda přesunula před školu, kde by to pro ty děti bylo úplně nejlepší, aby nemuseli vůbec chodit v té silnici teda. Hlavně teda aspoň ve směru, směrem na Koncánku a tak dál, protože že od Prahy ty děti samozřejmě asi jezdit nebudou. I když možná vlastně tam budou jezdit, vlastně ráno, dejme tomu, tak jestli by to nebylo možné zvážit jako převedení těch zastávek prostě u školy a dát to brznout to opravdu rovnou před tu školu, aby se omezilo pohyb dětí kolem té silnice, protože tam je fakt jako blázina za té silnici. Děkuji. Já, samozřejmě my v tuto chvíli půjdeme do dvou věcí, nebo dvou věcí, které budou proti sobě. Jedno bude časové hledisko a druhý bude samozřejmě ten komfort, který bychom si všichni přáli. A to časové hledisko my zase samozřejmě nemůžeme tam čekat na to, že budeme mít v nabití právní moci stavební povolení na přemístění zastávek autobusu. To je zhruba 2 roky. Rozumíte mi? Takže my můžeme jít nějakou změnou stavby před dokončením a snažit se toto řešit extra mimo projekt vlastní školy a jakmile to bude, tak zrealizovat a počítat s tím, zrealizovat přesun zastávek nebo něco podobného, nebo alespoň ten chodník. Ten chodník zase není zase až tak daleko, je to přibližně 100 metrů, takže udělat tam ten chodník, nemusíme asi děti vozit až do tříd, ale minimálně toto, takže hledat tu cestu, jak to vyřešit, ale zase neohrozit ten termín, který jsem tady řekl, září 2021. Ještě tady, co by mělo zaznít, my plánujeme, že ten nástup dětí do školy bude postupný. My sice tady zaznělo obrovské číslo 540 žáků a 60 dětí, nicméně nebude to 60 pedagogů, nicméně nebude to tak, že v prvním školním roce tam bude 540 dětí a 60 pedagogů. Jo, takže tam bude, plánujeme a předpokládáme, že v prvním roce tam bude třeba 200 dětí. Pardon, jestli ještě můžu tady tvojí dotaz. Jestli třeba, jako když jste byli v opozici při vedení paní starostky, bylo nějaká možnost, že byste se té dokumentaci nějakým způsobem mohli připomínkovat a tohle ty vaše připomínky, které tam teďka vidíte, už tam jako zapracovat, protože mně přijde, že teď se tady mává už jako... No, já jsem několikrát prosil paní starostku, že bych se rád vyjádřil k projektu školy, nikdy jsem k tomu nedostal příležitost, takže já jsem prosil, aby byla předložená projektová dokumentace na zastupitelstvo města, aby jsme si k tomu mohli říct připomínky. Nikdy k tomu nedošlo. Zastupitelstvo města vůbec vlastně neprojednávalo projektovou dokumentaci, takže tak, jak tady bylo řečeno, že se to drželo do poslední chvíle pod pokličkou, tak se to prostě opravdu dělo. My jsme toho neměli možnost dát nějakou připomínku. A teď paní místostarostka ještě na mě tady velmi okatě dává najevo. Jsem odevzdala ten mikrofon bez nátu.
Tak, já jenom k tomu dodám, že jsem se o to snažila několikrát vidět tu dokumentaci. Vlastně jedinou, co jsem měla možnost vidět, byla ta, která byla její povinnost vyvěšení, vlastně bylo při posuzování vlivu, respektive zjišťovacího řízení posuzování vlivu na životní prostředí, kdy to musel vyvěsit krajský úřad. Tak tehdy jsem se dostala vlastně k nějaké dokumentaci jediné. A to jsem byla předsedkyní stavební komise a zastupitelkou. Pak jsem tady slyšela, jak se tak jako šuškalo, a šuškalo se i docela daleko, i k sousedním obcím, že proč ta Řehulková chce stopnout tu školu, proč tý nechce stavět a takovýhle věci, přičemž já jsem ten projekt ani neviděla. Dokonce na jaře tohoto roku za mnou byl na konzultaci jeden občan a sdělil mi, že přece kvůli mně nemohla být tělocvična větší, tak já jsem vypoulila oči a říkám, jak, jako proč kvůli mně, protože já bych nedovolila. Já tu projektovou dokumentaci fakt neviděla. Jediný, co jsem tehdy viděla, bylo vlastně v rámci toho posuzování vlivu na životní prostředí, a i tehdy jsem se snažila připomínkovat a vlastně aspoň nějakým způsobem upozorňovat na to, že ta doprava se mi nezdá. Nicméně nejsem na to odborník, jsem laik, ale nezdálo se mi to a říkala jsem, prověřte to, a komunikovala jsem, to se přiznám, se spolkem Jehlán, kteří byli v tomhle tom velmi aktivní, ale a byla jsem na projednáních o té škole, kde jsem mohla být, ale ono v podstatě to projednání, kam byla přivolena veřejnost, bylo až v době, kdy bylo vydáno územní rozhodnutí. Čili to už v podstatě se tam moc toho měnit nedá, pokud nechcete o to územní rozhodnutí vlastně přijít. Tak i tímto způsobem k tomu bylo přistupováno. Takže mě to dneska taky zpětně mrzí, ale přímě řečeno mám čistý svědomí, protože jsem se opravdu snažila, ale nešlo to. Tak děkuji. A ještě tamhle pan Svachovec. Abych ještě doplnil tu informaci, kdy opravdu, kdy i spolek Jehlán vlastně patřil, nebo někteří členové patřili mezi ti, kteří byli, jak si jim bylo podsouváno, že se snaží celou tu školu zastavit, aby se tam nedělala to, že ta škola asi není úplně nejlépe umístěná. To víme všichni, nicméně ta potřeba školy tady je a rozhodně toto nebylo cílem spolku Jehlán. A musím říct, že většina členů se na tomto shodla a opravdu jejich zájmem bylo to, aby se tyhle ty problémy vyřešily a zamezlo se budoucím problémům s napojením na kanalizaci, dopravní infrastruktura a tak dále. Protože dneska, kdo pojede od Prahy, tak opravdu díky tomu, že tam chybí nějaký bezpečnostní stín, tak tady hrozí vážné nebezpečí, že ty pálidi, co pojedou od Prahy, tak můžou taky pěkně ráno věc do odpočovacího pruhu ke škole. Ale nicméně navážu ještě na tady paní, co mluvila o tom školním autobusu, tam opravdu došlo k nějaké simulaci křivek, jak se tam dá nebo nedá vytočit na té křižovatce. Nicméně ještě, když se k tomu vrátím, k tomu autobusu, asi přemisťovat zastávky dle mého laického názoru by bylo opravdu na dlouhý čas a možná i zbytečný, protože dejme tomu 90% času to budou využívat občané, kteří jezdí do práce, z práce, a tam, kde ty zastávky jsou, si myslím, že jsou celkem vyhovující. Při představě se posunou více k té křižovatce nebo k té škole. Na rovinu říkám, že vyjádření odborníků je, že dělat křižovatku v zatáčce je naprosto nevhodné. Není to nepřípustné, ale je to naprosto nevhodné. A obzvlášť tak, jak byla provedena s úskokem. Takže nedovedu si představit, co by se tam vytvořilo za špunt, jak by se tam dělo s bezpečností, kam by se ty autobusy vůbec umístily, ale tak, jak na minulém zasedání hovořili radní, a byť přes odpor paní Markové řešili školní autobus, tak se domnívám, že ten školní autobus by k té škole, jestli teda je nadále s ním počítáno, by mohl v té škole zajíždět a odjíždět, a to si myslím, že by rodičům mělo úplně dostačovat. Samozřejmě otázkou je, jestli rodiče budou posílat dítě školním autobusem nebo městskou hromadnou dopravou, což se může stát, když dítě zaspí nebo rodiče a tak dále. To je tak na okraj. Tak děkuji. Jestli ještě nějaký dotaz z řad.
řad veřejnosti, případně zastupitelů? Ano. Kolik byste si představovala? Ne, to je jednorázový příspěvek s tím, že podmínkou je, že musí zůstat minimálně 2 roky. Pochopitelně, my tady chceme minimálně 5 let, 10 let. Kolik byste si představovala? Tak, řekněme, že to je první pokus. My jsme i 2 byty vlastně uvolnili od 1. září. Dovedu si představit, že tam budou 2 učitelské páry například, nebo jo, takže to samozřejmě je motivační, myslím si, docela dostatečně. 30 tisíc. Některé školy nebo na některých městských částech, ve většině městských částech není žádný takovýto příspěvek, takže já si myslím, že 30 tisíc pro mladého začínajícího učitele může být motivační. Tak, řekněme, že chybí přibližně asi 12 učitelů, kvalifikovaných učitelů. Tady jde o to, že učitelé my máme, ale jsou tam učitelé, kteří jsou nekvalifikovaní pro tu danou aprobaci. Takže v tom je ten problém. Toto je samozřejmě náborový příspěvek pro kvalifikované hotové učitele. Můžeme polemizovat o tom, jestli je to málo nebo hodně. Zabývala se tím školská komise, dělali si rešerši trhu, takže já bych to v tuto chvíli brali jako první výkop. A to, že předchozí rada vlastně zamítala poskytovat příspěvek náborový, tak to vidím tu chybu, že už v minulosti se vlastně nějakým způsobem nemotivovali ty kvalifikovaní učitelé, aby se do lesnice šli. Tak jestli ještě ke škole, teď jsme se dostali ke školství, ale my jsme zatím u základní školy ve Zdiměřicích, takže jestli není žádný dotaz ani z řad zastupitelů, jestli ještě někdo chce k této veřejné zakázce a k tomu projektu něco říct, případně možná máme tady i pana Nikše, jestli pan advokát k tomu chce říct, jestli vůbec můžeme zrušit tu veřejnou zakázku. Děkuji, dobrý den, dámy a pánové. Opravdě řečeno, bylo tady řečeno už vše, respektive všechny mé poznámky, buď pan starosta nebo pan místostarosta řekl. Co se týče, zda lze tu veřejnou zakázku zrušit, tak lze, a to právě z ekonomických důvodů, to je, že do rozpočtu obce to zasáhne více jak třetinu, více než bylo předpokládáno. Musíme si uvědomit, že se jedná o velkou zakázku. To znamená, ať se vaše vedení bude snažit jakkoliv, určitě tam nějaké vícepráce, nějaké změnové listy budou. To znamená, že se bavíme až o dalších 30%, což by bylo určitě, nechci říct likvidační, ale pro rozpočet značné. Takže to asi tak za mě, já si myslím, že, nebo myslím, říkám, lze to zrušit bez sankce, i když každý vám řekne 2 právníci, 4 názory, jo, takže takhle určitě lze předpokládat, že někteří účastníci se proti tomu bránit budou, to znamená určitě přijdou námitky, o tom jsem 100% přesvědčen. Pak je otázka, zda přijde návrh na ÚOHS, kde přece jenom zaplatit 1% z nabídkové ceny a hrozit, že mně přijde, to už si ten účastník rozmyslí.
Jo, ekonomické důvody jsou důvody hodné zvláštní zřetele a je pro ně možné zrušit veřejnou zakázku. Teď. Já děkuji. Ještě tu máme pana Olaríneho, který je projektovým manažerem v Psárech a zabýval se vlastně vůbec naším výběrovým řízením a smlouvou, tak jak je nastavená. Jestli pan Olaríne chce k tomu říct nějaký své stanovisko, své vyjádření. Psárek začali stavět v květnu 2018, tuším, a děti jdou do školy 2. září 2019. Dobrý večer, můj jméno je Olivini, já mám na starosti projekt Psáry, což je předobraz i projektu Jesenice, objevově technickou náročností, rozsahem prací. Je ten projekt zhruba identický, je to první pasivní škola v České republice. My jsme 40 dnů do kolaudace, pokud vás to zajímá, ten objekt je velice hezký, máte to přes kopec. Z hlediska toho, jak ten projekt probíhá, já se přiznám, že jsem autorem smlouvy o dílo v Psárech. Zatím z mého pohledu probíhá velice dobře, nejen z hlediska kvality a času, ale i s ohledem na ty vícepráce. Ty vícepráce jsou tam dneska v hodně nízké částce, je to v podstatě pár procent. Otázka je, jakou metodiku si na to vemete, protože podle poslední úpravy zákona o veřejných zakázkách se dělají odpočty i přípočty. Takže se bavíme o absolutní částce podle lehce pamatovatelného paragrafu 222. A pak jde o to zatřízení, jak to postupuje dále. Ale z hlediska těch kritérií na celkové dílo, když bychom se bavili o tom, teď to trochu filozoficky vemu, co je kritérium úspěšného projektu, určitě bych ten projekt vyhodnotil jako úspěšný. Myslím, že je nejen dobře zorganizován, ale i ve velice slušné kvalitě, což za 2 měsíce uvidíte. Z hlediska času jsme absolutně v času, tam je nějaký posun asi týden, což je zcela minoritní. A to poslední kritérium pro veřejného zadavatele je ten režim těch veřejných zakázek hlediska víceprací. A tam je to číslo skutečně nízké a z čeho mám radost logicky. Kdybych vzal analogii z hodou okolností, já dělám školu ještě v Mníšku, což je podstatně menší projekt, někde na hranici 100 milionů korun. Relativně, kromě nějakých administrativních věcí, které tam jsou, tak jsme rovněž s těma náklady a s tím zcela nepopulárním režimem víceprací celkem v pořádku. Celkem v pořádku znamená, že ta procento těch víceprací je tam 2 nebo 4%. Takže určitě si troufám říci, že pokud je dobrá smlouva, rozumně nastavená kritéria, určitě ne 40% v takzvaných měkkých kritériích, protože to nedává v stavebních pracích smysl, to je v režimu služeb, kdy všichni volají potom, aby ty služby byly smíšená kritéria, ale určitě ne v režimu stavebních prací. A třetí věc je ta kontrola projektové dokumentace. Určitě by bylo na místě udělat tu revizi kompletně té dokumentace, což souvisí trochu s jiným problémem, a to je to, jak se k tomu postaví projektant. Jo, nezávisle na tom, že existuje nějaké stanovisko, které říká, že ta dokumentace není v pořádku, tak je taky československý fenomén v projektování, že projektant, to není žádné tajemství, v podstatě za nic neručí. On ručí za hrubé pochybení, to znamená, když se stane něco se zakládáním, statikou a tak dále a tak dále, ale v režimu víceprací je velice málo možností, jak postihnout projektanta za chyby v projektu, které vygenerují zadavateli více práce. Určitě mě pan doktor podpoří, že
ta více práce, kterou způsobí projektant svou činností nebo nečinností, bohužel nemá charakter škody. A tím to celé začíná. To znamená, pokud já nemám dokonce pro projektanta a nevyžaduji bankovní garanci na projektové práce, tak si v podstatě na něm nic nevemu. A zažil jsem to na několika projektech, kdy v podstatě ty více práce se dostanou na nějakou částku, jedno jakou, a ten projektant do toho dává ruce pryč, protože já ho nemám v podstatě v tom režimu toho československého, já ho nemám jako postihnout. A korunu tomu nasazuje komora, která na svých stránkách místo toho, aby nabádala a dávala pokyny a instrukce těm projektantům, jak mají správně projektovat, tak na těch stránkách naleznete k velkému překvapení pokyny, jak zabránit plnění pojistné smlouvy, což považuji za zcela absurdní, ale tam se to projektování bohužel u nás dostalo. To znamená, abych to tady neprodlužoval, protože už se dostáváme do hodně odborných diskusí. Já si myslím, že z hlediska času se ty činnosti dají, že mohou probíhat paralelně. To znamená, za prvé úprava zadávací části veřejné zakázky, za druhé kontrola projektové dokumentace, za třetí smlouva. To jsou činnosti, které mohou v podstatě probíhat paralelně. Na konci se ty dokumenty křížově zkontrolují a nemusí to mít takový dopad na čas a na to prodloužení. Já spíše vidím na dlouhou diskusi s projektantem, jak se on bude tvářit a hlásit k té revizi té dokumentace, a pak je to B, spíš jak se bude postupovat, když on se sekne a řekne, že to dělat nebude. Jo, protože s tím jsem se už taky na dvou projektech potkal, že projektant odmítl tu dokumentaci prostě předělat, což je bohužel i problém školy v Mníšku, kdy byl třikrát písemně vyzván a on řekl, že to nepředělá, i když jsem mu dal seznam toho, co je dokumentaci špatně. Takže popravdě to je spíše věc, která to může někam dostat, myslím negativně z hlediska času, ale ty zbylé činnosti nemusí být tak složité a časově náročné. Takže pokud nemáte k tomuto mému dlouhému a nudnému příspěvku něco, já děkuji. Nebo vás nějaké téma zaujalo z něho? Já jenom doplním, že jsme už s projektantem i v tomto duchu jednali, to znamená, my jsme jednali o tom, že bychom chtěli vlastně dopracovat některé úskalí projektové dokumentace, a s tímto je vlastně projektant seznámen. Samozřejmě asi to nebude úplně jednoduché, že bychom to chtěli formou reklamace, ale důležité je to časové hledisko, co říkáte, tak budeme rádi, když projektant prostě zapracuje, udělá se podrobný geologický průzkum a tak dále. Je nám jasné, že tento nadstandard bude muset patrně uhradit. Tak to jenom asi k tomu, jak budeme dále postupovat. Tak jestli nejsou žádné další dotazy, já jsem nezaznamenal další někoho přihlášeného do diskuze, tak v tom případě, jestli už není žádný dotaz, tak pan místostarosta četl návrh usnesení. Ano. Tak teď dám přednost paní Jankové. Dám je. Thank you.
Paní Jakubová, děkuji. To je i mým cílem. Já jsem z zastupitelstvem neodcházel, když se řešily právě ty místní záležitosti. Takže i byť jsem byl v opozici, tak jsem vždy vydržel až do konce. Tak, poprosím, že pana Nikše. Já se omlouvám, je to jenom technikálie. V bodě 1, v druhém řádku, to slovo rozhodnu, kdyby zmizelo, tak to bude lepší. Rozhoduje podle paragrafu toto o zrušení. Děkuji. Máte naprosto pravdu, je to tak, jak to tam vlastně bylo původně z rady, že doporučuje a to tam vlastně zbylo kontrolce, kontrolové a tímto renonc nastal. Děkuji za věcnou připomínku. Čili my jsme pan místostarosta přečetl návrh usnesení, vidíme ho na plátně. Má někdo nějaký jiný návrh? Pokud není žádný protinávrh, tak pojďme hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? 11, čili protože máme 11 přítomných zastupitelů, tak tím usnesení bylo přijato. Nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Tímto můžeme uzavřít tento bod a můžeme přejít do posledního bodu dnešního zasedání a tím je diskuze, takže kdo má cokoliv na srdci, tak samozřejmě pojďte se ptát, případně diskutovat. Jestliže není, a již bylo, jo, pan Lang, děkuji, pan Langu. Dobrý den, děkuji ještě všem, kteří tady zůstali a tím prokázali, že je skutečně jde o toto město. Já chci jenom poupravit, byl jsem tady osvědčen, že jsem někde na diskuzích nebo mailech někoho urážel. Všichni, já odepisuji zastupitelům všem, to znamená zastupitelům, všechny moje odpovědi mají zde příslušný zastupitele a mohou mi s čistým svědomím potvrdit, že jsem nikdy nepoužil žádný vulgární výraz, že jsem nikdy nepoužil žádný hrubý výraz. Samozřejmě nikdo považuje urážku, když ho nachytáte v argumentaci na švestkách a on potom jaksi nevypadá příliš jaksi rozumně, ale to už je věcí jaksi. Já bych vás poprosil o pár minut, protože myslím, že to moje sdělení je pro vás důležité, pro všechny tady. Mým zaměstnáním je technika, vybudoval jsem firmu z ničeho, myslím si, že je dost úspěšnou. A politicky jsem se nechtěl angažovat. Do politiky mě de facto vtáhla situace v tomto městě, kterou jsem zjistil v roce 2017 a 2018, jako silně katastrofální. A snažil jsem se to nejprve řešit na půdě ODS, která v té době spolupracovala v koalici s ANO, s paní Vladikovou. Nicméně tam jsem se ze zlou potázal. ODS vlastně zastavila jakékoliv přihlášky nových členů. A možná, když přijdete na příští zastupitelstvo, tak se asi dozvíte proč. Protože to, co zjistil kontrolní výbor, finanční výbor, tak to mnohé objasní. Já jsem spolu s Radimem Brňákem, kteří jsme byli taky v menšině, jsme prosadili, aby došlo k nabírání nových členů a aby skutečně začala vnitrostranická demokracie. A nastaly prostě, přišly volby, ty dopadly nějak. Bylo usnesení ODS, které zavázalo všechny členy, aby vstoupili jsme do koalice zde se STANem a ze stranou Zelený a TOP 09. Tři členové
to usnesení odmítli respektovat, takže jsme byli vlastně pouze dva, já a Martin Kuruc. Všichni, jak tady jsou a byli přítomní toho jednání při těch kolečních jednáních, tak ví a můžou vám potvrdit, že já jsem se zuby nechty bránil tomu, abych musel vstoupit do rady. Prostě bylo to proto, protože moje pracovní knížení je skutečně enormní a hodně lidí na mě závisí a to moje těžiště je v té technické práci a tak. Nicméně, protože Martin Kuruc by byl sám, protože tehdy jsme ještě neznali, ty členové byli, tak jak dneska tady jsou, pro nás naprosto nový nepsaný list a nikdo jsme nevěděli, jak to bude probíhat a kolovaly různé zvěsti od různých, dneska vím, že zlých, ale tehdy jsme samozřejmě se v tom trochu plácali. Tak já jsem slíbil Martinovi Kurucovi, že s ním do té rady vstoupím, abych ho podpořil. Postupně jsme zjistili, že jsme se dostali skutečně, že ta volba byla správná, že jsme se dostali do party inteligentních lidí, do party lidí, kteří mají rovnou páteř, kteří mají hrdost, kteří jsou stateční a kterým skutečně jde o město a kteří chtějí napravit to, co tady je zanedbáno. Poznali jsme tedy členy koalice. Došlo k obrovskému zlepšení, byly nastartovány procesy, které jsou dneska úspěšně probíhají a mohu říct, že jsou už nezvratné, probíhají a jsou nezvratné. Tím samozřejmě už odpadla obava Martina Kuruce, že by jaksi se dostal do společnosti lidí, kteří byli nepřátelští. Já, protože jsem takový, že když něco dělám, tak prostě se nedokážu sedět na koučitlí. To znamená, já jsem se do toho zakousil trochu jako hudo. Tím se ovšem stalo, že začalo silně jaksi upadat moje pracovní nasazení v mé minulé práci, nebo v mé současné práci, pardon. A samozřejmě společníci a i zaměstnanci mi to začali vyčítat a já jsem to sám poznal a sám to pociťuji. Chci poděkovat všem zastupitelům, koaličním zastupitelům, že si udrželi statečnost, osobní statečnost a skutečně tam byla nezbytná. Chci jim moc poděkovat za to, že rozlišili mezi svobodou slova jednotlivce a mezi prací pro obec. Chci jim moc poděkovat, že si zachovali rovnou páteř a že si zachovali svobodu. Tímto jim moc děkuji a ještě se jim jednou omlouvám za problémy a určité problémy, které jsem jim prostě způsobil, byť nechtějně znovu zdůraznit. Příští týden mě čeká velice těžký týden, kdy se budu muset společníkům, většinovým společníkům, zpovídat z toho, z poklesu svého pracovního nasazení, které jsem musel jaksi věnovat městu. Bude to velice nemělé a mě vůbec nezajímá, co já říkám, tak já na Facebooku je zajímá výsledky. Za to mě hodnotí a to je pro mě prostě primární. Já pod tímto tlakem, pod tímto, pod touto tíhou, že a zároveň pod přesvědčením, že ty systémy a ten systém je rozjet je tak, že povede ke zlepšení a že skutečně mohu důvěřovat této koalici, že bude dál pokračovat v té rozjeté práci, tak jsem vám chtěl zde oznámit dnešní dní a prosil bych zapisovatelku této hodině a k této minutě
svoji aplikaci na člena rady města. Děkuji vám za to. Já děkuji panu Langovi a děkuji vůbec našim koaličním zastupitelům za to, že jsme se nenechali rozeštvat nějakými pseudokauzami. Já opravdu si vážím každého jednotlivce tím, že samozřejmě to byl cíl. Bývalé vedení nebo ta opozice naše momentální má takový styl účel světí prostředky, takže jakýmkoliv prostředkem chtějí dosáhnout toho účelu, aby se vrátili zpět. Já jsem rád, že my jsme se vlastně nesnížili k tomu, že bychom odvolávali pana Langa z rady, protože to se samozřejmě opravdu nemá nic společného. Na druhou stranu si velmi si vážím pana Langa v tom smyslu, že zhodnotil, že jeho časové vytížení je takové, že se vlastně účastní zhruba v průměru každého třetího zasedání rady. Takže i to je jasným signálem, že to není nějaký útěk před nějakými štěkajícími psy nebo něco podobného, ale je to právě v návaznosti na vysoké pracovní vytížení. My samozřejmě v rámci koalice vyřešíme to tak, abychom do 20. června, což bude další termín zasedání zastupitelstva, tak jsme si odsouhlasili a tak, jak jsme deklarovali předem, že 20. června 2019 se bude konat další zasedání zastupitelstva města, tak do té doby jako vyřešili tak, abychom mohli dovolit 7. člena rady města. V tuto chvíli teda rada města má 6 členů na věci, ale to nic nemění. Rada samozřejmě je usnášení schopná a bude pracovat dál tak, jak má v následujících 2 týdnech a 20. června, což se bude konat další zasedání zastupitelstva, na které bych vás rád pozval od 19 hodin, tak bude asi jeden z bodů volba nového člena rady města. Takže děkuji tímto za práci pana Martina Langa, za jeho čas strávený prací pro obec, pro město. Bylo toho času poměrně hodně, takže díky tímto. A pokud nejsou žádné další dotazy do diskuze nebo příspěvky, tak já velice děkuji za vaši přítomnost, účast, za to, že jste neodešli po prvním důležitém bodu, nebo respektive třetím bodu programu, ale že jste vydrželi až do konce. Vážím si toho a jsem rád, že se chcete a máte zájem podílet na tom, jak město se bude nadále rozvíjet. Takže děkuji a děkuji i zastupitelům. A ještě paní Janková určitě. Není to tak, pan Lang ne.
hlasoval sám pro sebe. My jsme neměli návrh v tom smyslu, že pan Lang zůstává dále radním. Byl protinávrh, protinávrh, a ten protinávrh říkal, že vlastně ty výroky pana Langa nesouvisí a nevyjadřují názory zastupitelstva ani rady města, a ani vlastně, a ještě říká, že vlastně byť to bylo řečeno v nadsázce, tak mělo být voleno jiných slov. To je celý. A to si myslím, že pan Lang správně dal najevo, že vlastně takto tomu je. Já chci jenom říct. Tam není nic proti ničemu, proč by pro toto nehlasoval pan Lang. Já si myslím, že to je naprosto správné. Je to dobrý message občanům, že právě... Já chci ještě jenom vysvětlit jednu věc, prosím vás. Já dál zůstávám zastupitelem a členem této koalice. To mě bylo velice důležité, jak budou členové koalice, když já jsem také členem, hlasoval. Bylo to pro mě prostě důležité. A za druhý, nechtěl jsem, aby určité účelové a vysloveně zlé důvody, které tady byly, a to, aby ty nabrali na vrchu. Já skutečně jsem se snažil tady rozjet ty procesy s pomocí kolegů, se nám to povedlo. Oni dneska běží, pan starosta má úplně pravdu, mně se skutečně nedaří svůj časový program nastavit tak, abych se mohl účastnit plně rád. A je to skutečně pracovní vytížení a já nevím, asi skutečně to hlasování nebo ten bod, pro který jsem hlasoval, byl naprosto, s který jsem souhlasil a neměl jsem proč pro ně nehlasovat. Já mě překvapuje naopak, že pro ně nehlasovali ostatní zastupitelé, protože asi dle jejich názoru to vyjadřuje možná názor zastupitelstva. Takže je opravdu s výrokou logikou, si myslím, že by to tak mohlo být. Paní... Já jsem velmi stručná, aspoň kdybych si to přeložila pro sebe úplně zjednodušeně. Pan Lang, kdyby hlasoval pro to odvolání, tak se zároveň spojí, jakoby... On by totiž popřel to, co my tady celou dobu vlastně tvrdíme, jo? Že vlastně my jsme řekli, že snažili jsme se takhle vyjádřit, že nesouvisí ty jeho výroky s radou a zastupitelstvem. Kdyby proto v ten moment hlasoval, tak by to popřel. Tak, já děkuji, jestli jsou žádné další dotazy, tak já vám moc krát děkuji za účast, přeju hezký zbytek večera, těším se 20. června v 19 hodin. Na shledanou.